Já se domnívám, že to, co by bylo dobře, by byla jistá dohoda mezi vládou, potažmo ministrem zdravotnictví a zástupci seniorů o tom, jak se bude vyvíjet léková politika v příštích letech. Já se domnívám, že největší riziko pro výdaje domácností důchodců je dramatický růst cen léku. Sociální demokracie vítá, že v příštím roce dojde k valorizaci důchodů. Je to pokrok oproti tomu, co bylo letos. Letos žádná valorizace nebyla. Ale kromě této valorizace důchodu je podle mého názoru důležité, aby vláda pohlídala ceny léku a jejich vývoj v příštím období. V tomto směru by bylo dobře, kdyby došlo k dohodě mezi vládou a zástupci seniorů a ceny léků v příštím roce nerostly takovým tempem, jaký jsme zažívali letos. Druhá poznámka k témuž tématu. Pokud jde o tempo valorizace důchodu, to se v příštím roce odvíjí od pravidel, které prosadila ještě vláda sociální demokracie. V příštích letech ale Nečasova vláda uvažuje o tom, že zmírní tempo valorizace důchodů a s tím by sociální demokracie v žádném případě nesouhlasila.